Dobrý den, vážení diváci. Už podruhé se setkáváme s paní doktorkou Radkou Benešovou, která je lékařkou odborné ambulance interní kliniky ve fakultní nemocnici v Ostravě. Dobrý den, paní doktorka, vás u nás opět vítám. Dobrý den. Paní doktorko, my bychom se dnes měli bavit o cukrovce, ale nejprve bych ráda, abyste představila vaši diabetologickou ambulanci. Takže naše diabetologické centrum je v podstatě centrum v rámci fakultní nemocnice. Je to centrum, které v podstatě poskytuje péči těm nejkomplikovanějším pacientům. Asi v rámci celého regionu tady máme nejvíce diabetiků prvního typu, spoustu pacientů s inzulinovými pumpami. Staráme se i o ty, co mají komplikace cukrovky a o diabetičky prvního typu, které jsou těhotné, ale v podstatě bereme i diabetičky, které mají cukrovku pouze během těhotenství. Paní doktorko, a když se řekne cukrovka, co to tady vůbec je? Cukrovka to je onemocnění, při kterém dochází ke zvýšené hladině krevního cukru. Pokud je to cukrovka druhého typu, tak to v podstatě nemusíte ani poznat. Nevýhodou těch zvýšených hladin krevního cukru je to, že oni pomaličku, ale jistě působí v cévách a dělají potom další komplikace, a v tom je cukrovka nebezpečná. Paní doktorko, jak cukrovku dělíme? Cukrovku dělíme do více typů, asi nejčastěji se setkáváte s pojmem cukrovka prvního a druhého typu, ale cukrovka může vzniknout i jako následek třeba chronických zánětů slinivky nebo při léčbě některými léky, třeba kortikoidy. Jsou i speciální typy cukrovky, které ale spíše v dnešní době si myslím, že se pořád ještě neskoumá, jestli je to na úrovni receptorů a nebo na úrovni fungování inzulínu. A potom existuje takzvaná těhotenská cukrovka, která je taky určitým způsobem specifická. Mohla byste prosím přiblížit ty jednotlivé typy cukrovky? Takže cukrovka prvního typu, to dříve bývala domena hlavně třeba dětí a mladých lidí, ale jedná se o cukrovku, při které vaše tělo začne produkovat protilátky proti vlastní slinivce. Tím vlastně zlikviduje buňky, které produkují inzulín, a ten člověk je zcela závislý na vnějším inzulínu, čili tam nefungují léky. Cukrovka druhého typu, to je nejčastější typ cukrovky, to má přes 90% lidí v této zemi, takže to je cukrovka, která většinou vzniká na podkladě obezity. Základem je tam jednak necitlivost na inzulín, jednak i to, že vlastně u zdravého člověka slinivka produkuje inzulín vlastně permanentně, po určitých v časových intervalech, po malých dávkách vysílá inzulín do oběhu a má inzulín ještě připravený vlastně v takzvaných sekrečních granulích, takže když se najíte, tak se inzulín uvolní z těchto sekrečních granulí. U diabetika druhého typu tady tohleto uvolnění je opožděné, takže tam jsou vlastně dva mechanismy účinku, jednak necitlivost na inzulín nebo snížená citlivost na inzulín a jednak opožděné uvolňování inzulínu z granulí. Co se týče těch typů cukrovky, které vznikají třeba při chronickém zánětu slinivky, tak tam v podstatě při zánětu slinivky jednak dochází k destrukci buněk, které působí trávicí enzymy nebo produkují trávicí enzymy, a potom dochází vlastně k destrukci buněk slinivky, které produkují inzulin, takže tam je ta situace, nebo může být ta situace podobná jako u cukrovky prvního typu. No a co se týče těhotenské cukrovky, tak to je v podstatě cukrovka, která vzniká v důsledku působení těhotenských hormonů, takže vzniká v těhotenství a porodem vlastně zaniká. Bohužel ty osoby, které trpí cukrovkou tohoto typu, tak mají zhruba 50 až 60% riziko, že jim někdy v budoucnu vznikne cukrovka druhého typu, takže proto si ty maminky potom dále sledujeme, abychom věděli, že tady toto nenastalo. Takže jak už jste řekla, cukrovka se může objevit i u těhotných žen. Jak často se tomu tak stává? Přesná čísla, bych řekla pravdu, netuším, ale v podstatě v dnešní době je to tak, že každá těhotná, pokud už není u nás sledovaná, tak v období mezi 24. až 28. týdnem jde na takzvaný glukózový toleranční test. To je test, při kterém vám vlastně změří glykemii na lačno, to znamená hladinu cukru na lačno v krvi. Potom vypijete roztok, který obsahuje 75 gramů glukózy, a ta hladina krevního cukru se měří ještě za 2 hodiny po vypití tohoto roztoku. A když v podstatě tento test je některá z těch hodnot špatná, tak máte diagnozu těhotenské cukrovky. Vy jste řekla, že vlastně u většiny žen ta cukrovka po porodu vymizí. Jak ale často se vyskytuje ta cukrovka i po těhotenství?
Co se týče toho, že navazuje vlastně na těhotenství, tak z toho, co já mám ve své praxi, tak je to absolutní minimum. Spíš když třeba pátráme zpětně u našich diabetiček, které k nám teď přijdou třeba ve věku 50-60 let, jak velké bylo jejich dítě, když se narodilo, protože dříve se ty screeningy nedělaly, tak když nám někdo řekne, že měl 4-4,5kilové dítě, tak lze očekávat, že už tehdy prostě ta osoba měla těhotenskou cukrovku, jenom se to prostě nevyšetřovalo a neřešilo. Takže tam opravdu těch 50-60% potom někdy v dospělosti ex post je asi číslo, které bude reálné. Paní doktorko, jaká rizika jsou spojená s cukrovkou v těhotenství? Takže co se týče diabetiček prvního typu, tak tam jde o to, aby ta žena už před těhotenstvím a otěhotněním byla dobře kompenzovaná, čili aby se ty její cukry co nejvíce blížily cukrům zdravého člověka, protože pokud by cukrovka nebyla uspokojivě kompenzovaná, je tam vyšší riziko výskytu vrozených vývojových vad, jak vady srdce, tak vlastně rozštěpové vady páteře a další. V pozdějším vlastně týdnech těhotenství přes vývoj orgánu, to je záležitost prvního trimestru. V pozdějších fázích těhotenství zvýšené cukry zase způsobují to, že to miminko více roste a tím, jak je větší, tak ono sice je velké, ale zralé je vlastně v tom týdnu, v kterém se reálně vyskytuje, takže ono vypadá třeba na 38. týden, ale je v 36. týdnu a tím, jak je to miminko velké, tak může vlastně dělat komplikace potom mamince při porodu a jsou tam různé a jiné záležitosti v době porodu. A vyskytuje se cukrovka i dědičně? Ta dědičnost záleží na tom, jestli jste žena nebo muž. Muži vlastně mají riziko, že přenesou cukrovku prvního typu na svého potomka zhruba v 6%. A u žen je to trošičku komplikovanější, protože tam záleží na tom, jestli ta žena měla cukrovku už před těhotenstvím, tam je to riziko nejmenší, zhruba 1 až 2%, nebo až po těhotenství, tam je to riziko vyšší, tam jsou to zhruba 3%. Bohužel může také cukrovka vzniknout v průběhu těhotenství, kdy potom už je na té mamince, aby se rozhodla, když ta kompenzace není ideální, jestli v těhotenství pokračovat nebo ne. Jaké jsou tedy vůbec příznaky cukrovky? Tam záleží na tom, jak rychle ta slinivka přestane fungovat, jak rychle nefunguje inzulín. Protože pokud je to cukrovka prvního typu a slinivka se vyčerpá a inzulín nefunguje, tak tam dochází k tomu, že ty příznaky jsou docela zvýrazněné. To je většinou ztráta hmotnosti bez toho, aniž by ten člověk nějak ubral, co se týče příjmu potravy. To je dáno tím, že v podstatě pokud je vysoká hladina krevního cukru a nefunguje inzulín, tak to tělo si nemá z čeho energii brát a bere si ji z tuku. Dalším příznakem je nadměrná žíznivost. Ta molekula cukru je docela velká, projde přes ledvinný prach, stáhne si sebou vodu, takže ti lidé poměrně často močí a tím pádem jsou dehydratovaní a žízniví. Čas od času se nám stane, že nám pošle pacienta urolog nebo gynekolog, protože díky tomu sladkému prostředí v podstatě se tam dobře daří bakteriím a kvasinkám, takže můžou být jako průvodním příznakem i různé gynekologické a urologické záněty, ale v případě cukrovky druhého typu v podstatě nemusí být příznak vůbec žádný, protože toho inzulínu ubývá pomalu, cukr roste taky pomalu a to tělo se na to pomaličku adaptuje. Jak se dá cukrovka léčit? Léčba určitě základem je dieta. I když ten člověk má užívat léky nebo aplikuje inzulín, tak si bude muset celoživotně dávat pozor na to, co sní, hlavně co se týče obsahu cukru. Další možností jsou v dnešní době různé léky, to spektrum je poměrně velké a jak už jsem říkala, diabetici prvního typu, ti jsou zcela závislí na inzulínu, takže existuje několik typů inzulínu, které se aplikují buď k jídlu, nebo se aplikují na noc a asi nejmodernějším způsobem léčby je aktuálně inzulínová pumpa. Jak náročné je vlastně ta aplikace inzulínu? V současné době už existují v podstatě na aplikaci inzulínu pouze inzulinová pera, která mají velmi tenké ty jehličky. V dnešní době už existují dokonce inzulinová předplněná pera, které jsou z umělé hmoty. Je tam vlastně ta náplň, která se potom ani nemusí vyměňovat. Inzulinové pero, co se týče vyměny, to si můžete představit, jako když bylo kdysi inkoustové bombičkové pero, že se ty bombičky vyměňovaly, tak něco podobného se děje vlastně i s inzulinovým perem. Takže v dnešní době ten aplikátor už je opravdu takový, že se už nevyměňuje ani ta bombička, ale po spotřebování bombičky se zahazuje celé pero de facto. Takže tady bych řekla, že asi lidé
se bojí hodně toho vpichu té bolesti. Potom, když zjistí, že to není taková hruza, tak spíš bych řekla, že to obtěžuje v tom, že neustále musí myslet na to, co budou dělat, kdy budou jíst. A jsou to spíš takové technické záležitosti. No a co se týče inzulinové pumpy, tak ta v podstatě ta léčba spočívá v tom, že ten pacient je permanentně napíchnutý na takovou mrňavou kanilu a hadičkou se mu permanentně dodává inzulín, takže tam on může trošičku regulovat ten přísun inzulínu podle toho, jak zrovna potřebuje. Jak jsou na tom diabetici se sportem? Mohou sportovat jako běžní lidé? Určitě. Snažíme se jim právě doporučit a vysvětlit, co mají dělat pro to, aby mohli fungovat pokud možno běžným životem. Většinou je to o tom, že ten člověk nějakým způsobem tím, že se pořád měří na glukometru a má nějaký přehled o tom, jaké ty cukry jsou, tak je schopen si potom skorigovat i dávku inzulínu anebo se více najíst podle toho, co je potřeba. Dokonce jsem na jednom semináři viděla i pilota Formule 3, který je diabetik prvního typu, který byl schopen prostě s tímto jezdit na okruhu v Indianapolis a nebyl problém. Paní doktorko, hladinu cukru v krvi je tedy třeba sledovat, jaká je ta optimální hladina cukru v krvi u zdravého člověka a naopak u diabetika? Ono je to v podstatě podobné. My se snažíme u diabetika dosáhnout stejných hladin jako u zdravého člověka. Zdravý člověk by měl mít nalačno hodnotu do 5,6 mmol na litr. Za 2 hodiny po jídle by to ideálně mělo zase klesnout pod 8 mmol na litr. Stejně tak i u diabetika, i když tam to může být daleko vyšší. Vlastně naši pacienti, kteří mají inzulín, ale často i ti, kteří jsou léčeni léky, mají glukometr, čili jsou schopni si píchnutím do prstu odebrat sami doma vzorek té kapilární krve a na glukometru zjistit, jaká je aktuální situace a podle toho vlastně korigují dále léčbu. Vy jste tedy řekla, že ta hladina cukru se zjišťuje nebo měří glukometrem. Jak často je jí třeba sledovat? No, ideálně co nejčastěji. Tady narážíme spíše na problém toho, že ty proužky něco stojí, takže to množství proužků do glukometru je limitováno pojišťovnou. U těch, kteří jsou třeba jenom na dietě nebo užívají léky, tak u nich ten glukometr slouží spíš k tomu, aby si ověřili, že je všechno v pořádku a není tam nutnost upravovat léčbu. Takže tito lidé v podstatě v uvozovkách mají nárok na 100 kusů proužku ročně. Tamto měření doporučujeme jednou, dvakrát týdně se píchnout. Někdy před jídlem, někdy po jídle, ať mají přehled. Ti, co jsou na inzulínu, tak v podstatě ideální stav, pokud se píchají 3 až 4krát denně a potřebují odhadovat vlastně, kolik inzulínu mají k jídlu nebo co budou dělat, tak je měření ideálně 3krát denně, ale na to už bohužel většinou nestačí to, co ta pojišťovna poskytuje, protože tam je celkové množství po schválení revizním lékařem 1000 kusů vlastně na rok. Nadlimit nastává potom ještě u těhotných, které se měří ještě daleko častěji. Paní doktorka, abych se ještě vrátila k dětem. Vy jste říkala, že samozřejmě cukrovka se dá najít i u dětí. Přeci jenom ta diagnostika je o něco složitější. Přece děti sami neřeknou, mami, vím, že trpím žízní, častěji piju a chodím častěji na záchod. Jak se to dá diagnostikovat u těch dětí? Velké procento třeba diabetiků druhého typu je zjištěno náhodně při nějakém odběru z důvodu předoperačního vyšetření, preventivní prohlídky, anebo se to opravdu zjistí až tím, že se ta cukrovka projeví, protože ono při vysokých glykemích dochází potom kromě toho žíznění a dehydratace taky k rozvratu vnitřního prostředí, takže to dítko dříve či později nějakým způsobem skolabuje a skončí v nemocnici nebo zvrací, mu špatně dýchá. Toho rodiče už potom tenhle ten stav donutí vyhledat lékařskou pomoc. Paní doktorka, vám moc děkuji za dnešní, myslím si, že pro diváky zajímavé povídání. My se cukrovce budeme věnovat ještě v příštím díle. Pro dnešek vám tady děkuji, mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Vám divákům děkuji za pozornost, také se mějte pěkně a hezký zbytek dne.